Ahoj děti, probíráme stranu označenou G3 a pouštíme se do třetího cvičení. Opět mi prosím přečtěte nahlas zadání. Děkuju. Přečti, vyber a napiš. Tak na cvičení se připravíme pomocí interaktivního cvičení, kdy přečtete, podíváte se na obrázek a vyberete. Agáta hraje golf. Buď jste mi to ukázali rukou, nebo jste si vzali do ruky oranžovou pastelku. Gita hraje florbal. Oleg hraje ping-pong. Igor hraje hokej. Gusta hraje fotbal. Tak, zvládli jsme přípravu a nyní samostatně. Prosím, přerušte video. Vyřešte a vraťte se, porovnáme řešení. Tak se dejte do práce. Výborně, máte hotovo. Tak slibované řešení, kde jste psali ta slova. Tak přečteme. Oleg hraje. Podle obrázku jste vybrali ping-pong. A postupně jste napsali P-I-N-G, pomlčku, P-O-N-G, tečka na konci věty. Dále, Igor hraje hokej. H-O-K-E-J. Agáta hraje golf. G-O-L-F. Tečky připomínám. Gusta hraje fotbal. F-O-T-B-A-L. A poslední. Gita hraje florbal. F-L or b a l. Tak a byl tady jeden sport, volejbal navíc, ten vás možná popletl. Kdo z vás hraje volejbal? Někdo ano. Výborně, tak jsme si porovnali řešení ve třetím cvičení a vy jste to zvládli. Gratulace.